Zdravím vás, hezky přátelé. Jak vidíte, nejsem ani v Čechách, ani ve Skotsku, ale před rozpadem Evropou jsem zdrhnul až na jih do chladných arabských zemí. No a co bych to byl za masňáka, navíc alkoholika profesionála, kdybych neochutnal místní šmakulády. Místní whisky šmakulády. Takže jsem se rozhodl, že se s vámi podělím o ty krásy. A proto jdu jako na místní bar, vyzvednu si tam jeden kalíček a povím si něco o něm. Takže přátelé, obětoval jsem se pro vás a nechal jsem si nalít tu místní šmakuládu. Jak vidíte na obrázku, jedná se o whisky Old Stack, kde se chlubějí tím, že se jedná o whisky vyráběnou v licenci skotské společnosti William MacLeod & Sons z Edinburghu, ale ve skutečnosti je to ryze egyptská whisky, to znamená, je destilovaná, blendovaná a lahovaná a také samozřejmě pouze prodávaná v Egyptě, a to společností Al Ahram Beverages. Takže žádné Skotsko, ale Egypt. No nicméně, když se podíváte na lahev, kterou vidíte jako na obrázku, tak už samo o sobě nezbudí velkou důvěru. Nicméně, nehodnoťme obsah podle obalu, uvidíme, jak to bude samo. Ale už stačí kultura místního stolování, respektive místní gastra, protože, jak vidíte na dalším obrázku, tak nalévají to do luxusních plastových pohárků, což je optimální v tomto rozpálem 40 stupňovém horku. No a nic, nebudeme se rozkecávat, pustíme se přímo do ní. Ty vole, tak to je humáč. Sorry, ale to se nedá, to mi na facku čichojí buňky okamžitě. Protože to je taková chemie, že tam prostě cítíte všechno možné. Všechno tu možnou láci, kterou můžete dostat ve sladkosti, to znamená takový ty nejlevnější žvíkačky, ovocný, prostě takový ty umělý ovocní chutě, sladký, to je přeslazený strašně. To whisky připomíná asi jako já kulturistu. No, to prostě z whisky nemá absolutně nic společného. Bůh jistě se to vyrábí. Možná z velbloudí bobku, nevím, ale aroma tomu odpovídá. Takže nebudu dráždit čichový buňku a pojďme na chuťový buňky. Ty možná zabijou taky. Ty vole, tak to je za trest. To je za trest. To fakt vyrábí velbloudí bobku, protože tohle to si dá člověk, tak musí potom premetení vyklout ta hovnama proplachnout savem, protože jinak ty chutě z toho nedostane. To je strašný. To je odporný, sladký, trošku dřeva, lehce tam je cítit alkohol, ale to je spíš likér, to nemá z whisky fakt nic společného. Tohle to, fuj, pryč s tím, nechci to ani vidět, nebudu to ani dopíjet, protože to bych se fakt zabil. Takže pojedete-li do Egypta, doporučuji, nebo na arabský poloostrov, doporučuji vzít si sebou vlastní, a chcete-li pít whisky, vzít si sebou vlastní kvalitní whisky, protože jinak budete nedobrovolní abstinenti celou dobu pobytu, protože tohle to se fakt nedá. A nebo budete jít trpět jako koně. Takže za mě Old Stack opravdu ne. A Old Stack opravdu ne, to se teď na dálku omlouvám takovým whiskám, jako jsou, já nevím, belgická sova, jako je Floky a podobně, protože ty aspoň se snaží trošku tvářit jako whisky. Tohle to se ani jako whisky netváří. To je opravdu hrůza, běs a utrpení. Já, kdyby existovala záporná stupnice, k tomu dávám záporný body, protože to není vůbec, to je nepitelný. Tak naštěstí nepiju jiné alkoholy, takže nemusím zkoušet nic jiného, ale tohle to bych fakt nedal. Takže pokud do Egypta, tak s vlastním pitím, s vlastní vyzkoušenou značkou, abyste přežili. Takže změjte se krásně, dneska to nebude žádný slánče, protože tímhle tím si fakt nebudu připíjet a uvidíme se zase příště u další nedělní chvilky v Skézie.